Před námi jsou slunečné dny. Na to reaguje Mladoboleslavské městské koupaliště a chystá program pro veřejnost. Už ve čtvrtek tu bude mimo jiné módní přehlídka. Sezona se nám pomalu chýlí do konce, takže jsme připravili pro naše návštěvníky ještě poslední dvě akce nebo takové dvě větší akce. Potom ještě chystáme jedno takové zábavné odpoledne. Nicméně teď ve čtvrtek, což je tedy datum, na které směřovala vaše otázka, budeme tady u nás na koupališti mít dětské odpoledne, které bude plné soutěží, zábavy a malování, a vyvrcholením celého odpoledne bude módní přehlídka. Módní přehlídka začne v 16 hodin, takže vstupné bude v rámci koupaliště možné za 40 korun jako na odpolední koupání. V sobotu bude navíc připraven další program. Druhou akcí, kterou chystáme, je teď v sobotu 24. srpna. To je takové country odpoledne s nádechem orientu, tak jsme to pracovně nazvali, je to i na plakátech, kdy v rámci toho odpoledne vystoupí dvě country kapely, a to KTP a Barbecue. Obě jsou to vlastně místní regionální boleslavské kapely. KTP to jsou takový ty ostřílení matadoři, kteří hrají ty klasické pecky country muziky, které si každý z vás určitě bude moct s nimi zaspívat. No a potom ta druhá kapela, to je Barbecue, což je kapela, která se zabývá hudebním stylem bluegrass. Obě dvě hudební vystoupení ještě proloží svým vystoupením taneční skupina Šarifa. V sobotu bude navíc připraven další program.